Zdar lidi, já zdravím vás Kaktus LP. Vítám vás u krátkého informačního videa o tom, co jak to na mém kanále bude probíhat a co budu natáčet. Tak budu určitě natáčet Subway Surfers, většinou hrát na Androidy. Můžete ji mít i na Apple, možná vám dám i stažení do popisku channelu, dát do popisku pod video, kdyby se nebyl jiný a nezapomněl na to. Pak budu určitě natáčet TM Missions Forever, ty dobrá hra, kdo neví, tak se tam jezdí prostě s autama. Pak budu fakt možná natáčet Forto, nevím jako, jak vám to řekl, prostě má ekvip a kdyby koukal na Forto bez ekvipu, co? To být jako co? Toto. Jo, já jsem se zrozuměl na Windows 20, to nevadí. No a to, a pak budu hrát ještě Minecraft. A taky jenom možná, protože no, jedinou bych se s vámi chtěl rozloučit a čau. Jo, jinak vám vrátím do přesádobek, protože frázný byl dnes strašně moc a čau.